Ahoj Ivuš. Ahoj. Ako jde karaoke? Hovor. Hele, to já úplně nejsem si jistá, jestli vůbec má cenu o tom mluvit, protože my jsme natočili tři díly před prázdninama a od té doby se nikdo neozval, takže vlastně. Ako je to možné? To já nevím. Netuším. Tomu nerozumím teda. Jakože se nikdo neozval, jestli vůbec budeme pokračovat nebo nebudeme. Rozumím. Že nejsem jistá, jestli to je hodný téma právě. Ok, tak však no, samozřejmě, takhle s náma zachází ty produkce. V každém případě jsem si pozrela ty časti a teda dobře to si měla. Jo, to jo. To byla výborná kára. Ok, takže karaoke takto. Takto, nevím. No, je to škoda, no. Víš, jaký jsou to lidé? Ti závidí, že si krásná, blondětá, bohatá. Strana? Ježiš, to je strana blondětých, krásných a bohatých. Ano, ano. To je paradoxní, že já jsem ji vymyslela, ale sama do ní absolutně nezapadám vůbec ničím. Ale prosím tě. Takže dá. Ale já jsem, no, ty jsi vymyslela tu stranu a ta strana už se blíží k tomu, že už budeme toliko podpisovat, aby byla zaregistrovaná. To já nevím. Já myslím, že to je strašně stará záležitost. Aha. To je záležitost stará třeba jako 10 let. Čo teraz, Iviču, čo sa týka tvojich projektov, ktorý projekt si tak najviac považuješ, pretože máš toho veľa? Mám, no tak to je paradoxní, že nejvíce považuji projektu, který je nejméně lidem známý, ani většina lidí netuší, že už jeden byl, což je moje druhé autorské CD, které teď dokončuju. No, já to tuším. To je pro mě úplně, to je zásadní věc, samozřejmě úžasná věc, já vím, že už jsem 13 let v divadle na Fidlovačce hraju. To je taky uchvatný. V Karlině hostuju, v karlínském divadle v Adams Family. Mám tvoje tvář, má známý hlas, tvá tvář zní povědom. Tak teď tam týrám lidi jako porotkyně a jako koučka, což prostě mi často přijde nepatřičný, ale... Ale robíš to dobré. To nevím, já nevím, ale baví mě to strašně. Já jsem to říkala, abych v tom pořadu dělala cokoliv, strašně baví. Iva, a čo tvoj osobný život? Ježiš. A to musím? Ne, nemusíš, ale povedz. Ne, já bych chtěla zaklepat, že já mám vždycky strach, že když to řeknu, jsem taková pověrčivá, že se něco změní, ale když zaklepeš, tak se nezmění nic. No, tak já musím poděkovat, že jsem teď šťastná moc. Těším se s tím. Že mám, ano, mám partnera, se kterým si můžu dovolit fakt být šťastná. Tak. To je krásné. A který respektuje a chápe mě ano. A mou práci a všechno, tak to je fajn. To je pro mě nejdůležitější vlastně. Moje rodina, aby byli všichni zdraví a šťastní a potom já kladu vztah na, no asi hned po zdraví rodině asi na první místo prostě kladu. To je pro mě alfa omega šťastného žití. Tak můj osobní život samozřejmě se skládá vždycky z pár hodin týdně, takže díky práci. Co myslíš, co bylo také tvoje silné, také čím? Tak blbá blondýna asi ne, na stojáka. No, byla geniálna ta blondýna. Ona pořád ještě je, ona je. Úplně, to je perfektně, mám všetky ty časti popozrané několikrát a ty jsi byla neskutočná. 90, 60, 90. 90. Já ji pořád dělám a hrozně miluju. My jezdíme naživo se stojákem. Jenom se teď netočí, ale doufám, že v budoucnu se zase bude točit. Takže celé ty roky ta blondýna žije. Ty jsi si vlastně ty příběhy, které se tam rozprávala, které ta blbá blondýna rozprávala, tak to jsi si vymýšlela sama? Jo, tak to byla z improvizace vlastně, to je ty, co jsou... Improvizace, to znamená, že ty si prostě... Téma jsem si dala. Povedala tému, hej? No. A prostě si išla. No, spíš, já jsem říkala kolikrát, jestli spíš... Tohle není jako hra a blbá blondýna není realita, že? Určitě ne. Co robíš proto, aby si byla vo formě, aby si vydrala tak, jako vyzerá? Když mám čas, já miluju sport, já sportuju, protože já strašně jím. Aha. Já jsem holka z Moravy, takže já prostě v podstatě... A ještě navíc, jako musím se úplně extra šíleně trápit, to už musím být ve stavech jako hodně hluboké deprese. Abych to neřešila jídlem. Protože když jenom mám takovou blbou náladu, tak já všechno řeším jídlem. Já prostě okamžitě konzumuju kvanta věcí. No, vítám v tvém klube. Tak to máš. Takže já prostě sportuju a to i kvůli hlavě, protože to
je nejlepší lékař. A hlavně i ono, tak pokora se tím sportem taky pěstuje. Mm-hmm. To je důležité. Já jsem dost jako vzteklá vlastně. No, taková jsem výbušná. Ten sport mě tak jako vrací na zem, tak ono to je dobře, že tam člověk tu energii hysterickou, smutný hysterka, tak to tam jako vybiješ. A... Ano, vybiješ. A pak tolik to neodnáší to okolí. Jako. U nás na Slovensku tiež je ta relácia, kde si ty porodkyňou. Tvoje tvář má známý hlas. A u vás je to tvoja tvár z nepovedomé. Tvoja tvár z nepovedomé. Áno, áno, áno. To sa ti najlepšie spievalo a teda... Koho si povedala, že tak toto, v tomto tele som sa dobre cítila? Ja vieš čo, nemôžem povedať. Vieš čo, to bolo pekné. Nemôžem povedať. Nemôžeš povedať. Pretože to je také, že každá tá role, to bylo proste ťažké. Mm-hmm. Ono vlastně, to nešlo, jako v čem jsem se opravdu necítila, spíš, tak to byla Shakira. Protože jsem fakt nenáviděla tu písničku Vaka Vaka. Mm. Ona má tak hezký písničky a já jsem dostala Vaka Vaka. A já jsem byla z toho velmi nešťastná. Zroutila jsem se na prvom tréninku. Ale zase na druhou stranu mě bavilo měnit ten hlas, jako to, to bylo všechno tak těžké strašně, třeba ta Shakira, to se vůbec nedala udýchat. To, protože při jejím zpěvu člověk ani nevydechuje, na tož pak nenadechuje, tak to bylo strašně těžké, Ty jsi chcela být herečka od mala, ale kdy ti to tak? No, bohužel ano. Ano. A kdyby jsi měla být tak nastavená? No, já jsem vlastně... Ve 4 letech jsem měla svoje první vystoupení s nadzázkou, protože já jsem od malička poslouchala Macha a Šebestovu na desce. A to pan Nárožník skvěle. No já jsem to v těch 4 měla na spavnit. Takže když přišla návštěva, tak jsem to vykládala. Jirka, pojď. No, přesně. A já myslím, že mě ani o to nežádali. Já jsem prostě sama šla. Krásná. Což je nejhorší. A myslím taková si, že... Taková krásná holčička. Ne, to vůbec musel být otravný. A já jsem, si myslím, že tehdy jsem zjistila, že jsem malinká a že mě dospělí lidi poslouchají. A tehdy prostě to se nějak celé to tělo straumatizovalo a rozhodlo se, že... No, tak potom si tam zjistila takovou tu silu, že jsi malá, počúvajte, no, že chci jít mě to poznamená. Aby ovládáš. No. Dali pán Bůh, budu mít děti, tak jim nedovolím, aby něco říkali někomu. No a poznáš také, že odriekaného najväčší krajec. Hore niečo vysielam, hovorím, nechci byť herečka, nechci. A oni počujú, herečka, jo, ano, nechce byť herečka, tu máš poslední, moja, budeš herečka. Poslední slovo proste. Ano, herečka, ona chce byť herečka. Ježišmarja. Ale ne, okay. Ja som nechcela. Bože. No, tak to nie je to nie. No ale ja som potom šla, ako, kdy som opravdu začala nieco, tak to bolo v 9 letech, kdy moja najlepší kamarátka šla do dramatického kroužku. A ja som chtěla byť za každou cenu s ní. Ano. Tak jsem tam šla taky a ona za půl roku odešla a mně už to zůstalo. Tak to se láska. Tak stalo. Jedna z nejdůležitějších věcí mít v životě práci, protože to je nevyhnutelné, mít v životě práci, kterou se můžu živit a která mě baví, protože i přesto, že to taky vždycky není zalitý sluncem samozřejmě, ano. Tak prostě je hrozné, když někdo chodí do práce denně a je tam nešťastný. Já jsem si to zažila. A co jsi robila jako práce, že jsi tam byla? Já jsem... Měla tak já jsem dvakrát vysílala jako speaker v rádiu a ani poprvé, ani podruhé se to nesešlo úplně a vlastně to bylo dennodenní, že jo, docházení někam, kde měl člověk už ten stažený žaludek, mnoho lidí to určitě zná. Určitě ano. A neznám větší úlevu, i přesto, že v tu chvíli nastala třeba úplně jako existenční prostě krize. Tak neznám lepší pocit, než když jsem přišla a řekla jsem, že končím. Jestli mě pustí, to byla tak strašná úleva, že vždycky může jako najít práci, když je zdravý. Ale pokud je v práci, která ho drtí, tak nebude zdravý a už nebude mít šanci na ten lepší život. Tak, to jenom, pokud to jenom trošku fakt jako jde, tak je lepší. Je mal byť človek a podľa mňa, keď si nájdeš a robíš prácu, robíš povolanie, ktoré ťa baví, tak možno zo začiatku nemusí byť také prínosné, myslím, z hľadiska materiálneho, ano. Ale časom, keď to robíš s láskou, s radosťou, tak to príde, a to lebo to musí prísť. Musí, ano. To musí, to je ako, no. Ja to vím nejlíp, no, je to pravda.
A musím říct, že párkrát jsem neposlechla svou intuici. Mm-hmm. No a my ženy bychom mali tu intuici velmi poslouchat. To je nejvíc. Ano, určitě. A to prvé, co ti napadne, to je to správné. Už keď potom začneš, tak to už je hlava, už je rozum a už rozmýšľa, už ti tam kalkuluje a to je zlé. Určitě ano, mali bychom my ženy a tuto už máme pre teba. To je můj dlouholetý anděl a hlavně vynikající herečka, moje kolegyně z Pidlovačky. Holky, chtěla jsem říct, přinesla jsem melouny, ale neměli, tak jsem přinesla mango. Ty jsi zlatá. Ty jsi zlatá, když byla ve své roli a v našem humoru, Máťo, tak to začnu kousat jak jabko, že? Je mi to jasný. Vůbec Martinka z mála lidí, která rozumí mému humoru soukromě. A naopak, samozřejmě. A naopak. Ona rozumí mému humoru, protože já mám humor opravdu za tři rohy, takže jako... A jediná Iruška vždycky... Častokrát sedíme ve společnosti a jsme jediný dvě. Ironický humor, alebo aký to? Jako dá já, ti něco? No počkej. Já slyším s tými melounami například, že? To je těžký vysvětlit. To je fakt těžký vysvětlit, to vůbec nejde vysvětlit. Dobré, tak jsem připravena za život. Ježišmarja. Odkud jdeš? Z dabingu. Z Dáboše. Co jsi dabovala? Dabovala jsem, tady jsem byla jenom na hlasovém castingu, ale dabovala jsem dneska Vikingové, se to jmenuje seriál. A koho nějakou? Hraju ženu hlavního představitele. To je dobrý, to se hodí. Doufám, že ho nezabijou, aby hlavní představitel se nemstil dalších 60 dní. Zatím ne. Hlavní představitel Vikingov a jeho žena. A jak je krásný. Je krásný. A ty se vžíváš do toho, že? No, to je, že jeho žena. A to je takový ještě to jako Vikingové, to je půdový všechno. Ještě, je to prostě tak úplně... Živočišné. Co mám na sobě? To se musíš podívat. Takže... Skoro nic. Skoro nic. Holky, to je dobrý seriál, mi se ten seriál začíná líbit. Marťa, asi stejně, jak jsem vždycky byla vysoká, jak jsem rychle vyrůstla, tak i mě muži nikdy neměli ochranářské sklony. Vždycky jsem záviděla těm drobučkým holčičkám. Já jsem byla vždycky veliká, vysoká, prostorově výrazná, takže jako... A ještě takového všechny... prince dvou a půl metrového jsem ještě nevaškala. Ale já jsem ještě navíc vždycky zbyla. Já jsem vždycky zmlátila. Když mě někdo plácel po zadku laškovně a všechny holky dělali, nech toho a já. Prostě ráno. Jasné, Iva to vyřeší. A pak bylo to období, kdy kluci nás polívali, že jo, vodou v létě. A ty trička. A všichni jsme dělali, co to děláte? A všichni jsme nosili bílý trička bez podprsenky. Na šibačku. Jo. Velikonoc. A teraz chalani, že jsem dělala také tričko a bedro, jedna ruka, druhá ruka natiahli mě, obliali a já nie. A taká jsem byla šťastná, že všetko viděli. Ne, že to viděli, nie, ne, a nebo radši jo. Přesně tak. Tak to máme všichni stejné.